Ano, přátelé, 52. mírové deníky, opět pár informací o tom, co všechno se v divadle Mír děje. Právě v těchto dnech natáčíme krátký film Kum 4, který napsal a režíruje Štěpán Kozub. Hraje tam spousta herců z divadla Mír. Bude to kraťas, snad kolem půl hodinky a brzy bude mít premiéru právě na Mírplay. A pozor, přijedou dokonce i umělci z Prahy, kteří pěkně pohostinsky v tomto krátkém filmu divadla Mír také sehrají své role. Takže už je to skutečně tak, že herci musí jezdit z Prahy do Ostravy, pokud si chtějí trošku zatočit. Jo? Už to není tak, že jenom jakože z Ostravy do Prahy se musí cestovat, pak když člověk chce být před kamerou. Ne, protože tady v Ostravě se samozřejmě pořád něco děje. A samozřejmě tento krátký film bude k vidění jen a pouze na Mír Play. Čímž to váš zvu, abyste se tam samozřejmě šli podívat. Ale pozor, brzy, tentokrát na všech našich sociálních sítích, kde lze umístit nějaké video, zveřejníme film o filmu Volným pádem. Věřím, že už jste ho téměř všichni určitě viděli, pokud ne, běžte na Mírplay, můžete se na něj podívat. A tento krátký film o filmu Volným pádem uvidíte jak na YouTube, tak na Facebook, že i na Instači? Jasný, ty vole, možná i na Instači, jako, protože to je teď taková hodně progresivní sociální síť. A možná si o něj budeme povídat i na Clubhouse jednou třeba. To jsem tak jenom střelil od boku. Jo? Tak jakože výstřel. Jinak, co se týče vůbec Mírplay, tak nějaké novinky tam jsou. Najdete tam záznamy všech speciálních silvestrovských večerů, které proběhly tady v divadle Mír. Přičemž ty první dva silvestrovské večery byly normálně z diváky a ten třetí už byl vlastně takový streamovaný. Ale pokud si je chcete připomenout, tu úžasnou silvestrovskou atmosféru s třemi tygry, tak to najdete na Mírplay. A brzy tam samozřejmě bude záznam třech tygrů z Heligonky z roku 2017. Už vlastně už tam je dokonce, on už tam je. Takže přátelé, to je neuvěřitelné, já vám to musím říct. Jak by řekl Horst Fuchs, to se vyplatí. Prostě už teď tam najdete tři tygři z Heligonky z roku 2017, kde je neuvěřitelně štíhlý Vladimír Polák. Už jenom to je důvod, abyste se tam šli podívat a mohli zhodnotit jeho progres od té doby. A když už jsme tady, možná se ptáte, proč jsme zase tady v téhle z té audio místnosti. Ano? Protože já vás chci tak trošku vyzvat v tuto chvíli. Jmenuje se to marketingově call to action. Takže máme tady takové call to action, jakoby výzva k akci. A přičemž ta akce by měla spočívat v tom, že krom toho, že mi můžete doporučit nějakého dobrého, nějaký dobrý střih, protože už brzy se budu samozřejmě tady tohoto zbavovat, ale ještě potřebuji dotočit pár záběrů v jednom jakoby úspěšném pražském filmu, kde jakoby vystupuju, ale tomu si moc nechci povídat. Tak vás chci vyzvat k tomu, abyste, pokud chcete, napsali do komentářů, co by vás tak asi nejvíc z hlediska audia a divadla Mír zajímalo. Co byste si tak jako nejvíc přáli, jestli jsou to třeba skeče třech tygrů v audiopodobě. Máme jich pár, kde by si myslíme, to mohlo velmi dobře fungovat. Nebo by vás zajímaly audioknížky. Chcete, aby třeba herci divadla Mír načítali nějaké audioknížky? Nebo vás zajímají rozhlasové hry? Nebo byste třeba chtěli audioknihy? No, to už jsem vlastně říkal, ale já se rád opakuji, protože opakování je matka moudrosti. Nebo by vás zajímaly podcasty, protože podcast je dneska hrozně populární taky. Kdo nemá podcast, tak je prostě 100 let za opicema, což se týká i divadla Mír, protože divadlo Mír stále nemá podcast. Takže podcast je taky cesta, kudy se vydat vlastně z hlediska těchto krásných mikrofonů. Takže trošku nás nasměrujte, abychom věděli, co byste si třeba nejvíce přáli. Tak, držte se, ahoj.